Čau lidi, na základě ankety vás vítám u prvního dílu nahoru Sherlock Holmes Crimes Punishments. Nejdřív bych chtěl říct, že moc všem děkuji, kteří se zúčastnili ankety. Nebyla úplně nějak extra velká účast, ale i to stačilo, aby jsme si vybrali další hru. Takže budeme pokračovat v další sérii nahoru Sherlock Holmes. Jsem na to sám hodně zvědavý. Takže jdem na to. Už to mám rusky. Vražda Černého Petra. To je asi první případ. Holmes. Holmes, will you stop that? You are utterly mad. Stop, Holmes! Is that you, Watson? Yes, of course it is. And you almost killed me. Nonsense. I was aiming for the vases. Blindfolded? Watson, quiet, please. I'm trying to concentrate. Jistá chůze, cikající pouta, policista. To začíná úplně stejně jak Devazádr. Ah, Lestrade. What is it this time? He can see me. Well, here it is, and it's a good one, Mr. Holmes. A gentleman by the name of Peter Carey, also known as Black Peter, has been murdered. A sailor, most probably. What happened here? Oh, Mr. Holmes, how could you? It's the only exercise I've had all week. A grateful client from Limoges sent me a vase collection this morning. I couldn't think of a better use for it. You're out of your mind. I missed 4 out of 10. Given you were blindfolded, that was very good. Can I have a try? Am I the only sane one here? I suppose that Watson is right, Inspector. A little brain work would be preferable now. Do please tell us more about Black Peter. Peter Carey, born in 1845 and 50 years old. An ambitious sort, he achieved much success in seal and whale hunting around Scandinavia. Retired in 1884 with a small fortune. He invested his money in a property called Woodman's Lee, near Forest Row in Sussex. It was where he lived for 6 years, and where he was found dead yesterday. Has the investigation already begun? Yes and no. In fact, this crime is so mysterious that I would prefer you to join me down there. Give me half an hour to prepare, Inspector. Take your time and join me there. I have to go through the yard first. The merry men struck again. What have they done this time? They robbed a powder reserve. I'll meet you at Woodman's Lee, Mr. Holmes. I should help Mrs. Hudson here. I also have several appointments that I must keep this afternoon. I shall go alone then. No, tak. Byt vypadá asi stejně, bych řekl. Jo. Diářek vypadá trošku jinak. Vyber si obleka, přijdej se k ostrovi. Dobře, dobře. Holmes vypadá taky jinak a hlavně daber. Má jiný hlas.
No, je to hodně podobný, myslím, řekl bych, že to je i stejný, asi ta, určitě se odrážel od toho hradní košile. Námořník máme zamknutý. Rozvinutý oblek, tam máme taky běžný oblek, máme odemknutý takový už černý oblek. Hnědý oblek, teď obleků má teda víc, zelený oblek. Šedý oblek. Světlý oblek. Oblek bandity. Farmářský oblek. A jo, jsem se zpátky. Teď dáme prostě třeba černý oblek, no je to asi jedno. No, se mu nebude mít zdávat na hlavu, to takhle. Bere si oblek a přijde se k Lesterovi ve Woodmansley. Baker Street Woodmansley. Mr. Holmes, I'm over here. Come on. Tak jo, takže jdem za ním asi nahoru. Ale tady už můžu rovnou používat kamenná cesta. Půda kolem kamenné cesty. Dobře. Používat tohle, abych viděl ukrytý věci a podobně. Ale myslím si, že tady asi teď ještě nic nenajdem. A když jako je možný, že třeba už něco objeví hned za začátku. Je to přece jenom Holmes. A to samo. Inspector Lestrade, when will you remove my husband's body? It's sacrilegious to leave him here like this. As soon as we can, Mrs. Carey, I assure you. Allow me to introduce you to Mr. Sherlock Holmes. He's a detective. No doubt you've heard of him. I'll wait for you in front of the cabin, Mr. Holmes. My condolences, Mrs. Carey. Thank you, Mr. Holmes. Tak jak jsem to dřív dělal? Nejdřív jsem dělal tu, anebo se ptal? Asi se nejdřív na ní podíváme. Tak. Na obličeji asi nic. Tady je nějaký... Ale je to trošku pozmění, no. Tady je to jenom modrý, tam to vždycky začalo svítit žlutě. Kamej. Nevím, co je kamej. Co je ruce kříž. Růženec. Jo, my jdeme až na stůl. Sígorka parukářka. Rukavice. Zahraniční rukavice. A ještě jedna věc nám chybí. Tady. Ptačí budka. Proč neobvykle... Jo, jen jsem okolo té noci, kde bylo nalezeno tělo, vše bude zase dobré. Madam, can you tell me if you saw or heard anything unusual upon the night of the murder? At 2 o'clock in the morning, I heard a terrible scream, but I thought nothing of it then. He would scream all the time when he was drunk. Večer před vraždou. Can you please tell me what occurred on the evening of the murder? Well, Peter got drunk in the evening. He was in such a terrible temper. Usually whenever that happened, he'd stay all night drinking in his cabin before passing out. Do you remember at what time you found your husband's body? In the morning, at around 7 o'clock, I noticed the cabin door was open, but I didn't go in to take a look, for I knew my husband would not have liked it. At around 10 o'clock, I dared to glance in through the door and... oh dear. Was your husband accustomed to receiving visitors? Oh no, I don't think so. I mean, he didn't really have many friends. He lived quite an isolated life here, after his retirement. You have indeed suffered a great loss, Mrs. Carey. Nevertheless, I believe it will be less of a burden for you soon. Yes, life with Peter was never easy, but he was still my husband. He was different, wasn't he, when you first met him upon your return from Plymouth? Yes, Mr. Holmes. Oh my goodness, but how do you know about that? Jak víte o Pentomontu? Pouč Judith Craigové, profil oběti. Jo, že by to možná z toho náramku viděl? Zkusím profil. Ne, špatně, fuck. Vyber správnou odpověď.
Jsem to jako teď You have takový. indeed suffered a great loss, Mrs. Carey. Nevertheless, I believe it will be less of a burden for you soon. Yes. Life with Peter was never easy, but He was different, To přeskočím, wasn't he, sorry. when you first met him upon your return from Plymouth? Yes, Mr. Holmes. Oh my goodness, but how do you know about that? No jako já to taky teda jako nevím, kde to sebral. You undertook a pilgrimage to the Cathedral of Santiago de Compostela when you were Jo, podle young. rušence. That much is evident from the rosary in your hand. The shortest route for the pilgrim from England to Spain is from Plymouth. I believe that you met Peter Carey as a young sailor there, and you married him soon afterwards. That is indeed what happened, Mr. Holmes. How extraordinary. Thank you, madam. Ale hlavně jsem tam dával jakoby podle toho, jak se to jmenuje, jak jsem na ní koukal, ježiši, prostě tu postavu, tak vlastně to taky bylo, protože to měla na té ruce a to jsme se na ní vykoukali. Takže pane, teda co máme teď dělat dál? Ano, vlastně asi ten zavražděný, ne? No. Takže ohledej místo činu ve Woodsley, vyšetřit vraždu. Takže kde má tu chajdu? To byla ta dole? To asi bude ta budka, takže bych se šel podívat nejdřív tam. Což je asi logické. Nebo jako tady můžu ještě prohledat zahradu, jo? It seems that the garden was well maintained. Ale tak ještě možný, jako, že to vypadalo tak, že on jí jako asi třeba i mlátil nebo něco takového. Takže by to třeba nakonec mohla být i ona, kdo ho zabil. Ale to moc brzo. The door is locked. Wait just a moment, Mr. Holmes, and I'll open it. I locked it yesterday to ensure that no one should enter the cabin and tamper with the evidence. Ah, good thinking. Hello. What is it, Lestrade? It seems to me that someone has tried to force it, Mr. Holmes. Let me see. Aha. No to vidím, že to tady je poškrábaný. Dveře. Zámek. Škrábance. These scratches are fresh. Fresh. You're right. Someone tried to force open the door. I swear these scratches were not here yesterday. Our mysterious visitor came here last night. Well, he's not the man for the job. This lock is not a difficult one. Perhaps he did not have the right tool. Oh Jesus. What a terrible way to die. To se mi moc nechce věřit, že by to zvládla ta jeho žena, protože na tohle si myslím, člověk musí mít sílu, aby byl takhle nabodnul na stěnu. Takže jo, takže se tady podíváme. To je něco na poličce. Podezřelé prázdné místo, obrys prachu. This place is not covered with dust, like the rest of the shelf. An object was taken from here. It was larger than a book. A box or a small chest, perhaps. Dobře, The tak tooth of a sperm whale, probably from one of Peter Carey's catches. tak jo, tak si jdeme koukat dál, co tady je. Ale choď, tyjo, to je to samý, taky nechce chodit. The ship's logs of the Sea Unicorn for the years 1878 to 1884. Peter Carey was her captain. Peter Carey's boots. They look to be a size 8. Old navigation instruments, nothing interesting. Proč si vzal ty boty, ale... Someone drank from this glass recently. Má tady dvě. Someone drank from... The initials PC have been crudely burned. A sailor's work. Tak se podíváme, co tam... To je tabák, to je tabatěrka. This aroma is familiar, but to recognize it,
I must construct my associations in one picture. Počkej, tady ty prvky a pohybují se s nimi tak, aby si vytvořil jasný obrázek. Aha, tak to je něco novýho, to tady předtím nebylo. To je určitě nějaká loď. Ale jaký dát správně, takhle mi to jakoby přijde správně. A zase mi tam nesedí ty plachty. Určitě ono to jdeš takhle. Tak. Takhle to je, ne? To není? Musí. Jo, takhle já s tím můžu ještě hýbat, aha, tak to jo. To se patří kam? Sem. Ještě něčím? To mi přijde jakoby a ta blbost, no není? Ne, dobrý. Yes, this is a coarse tobacco, quite strong and very popular among sailors. To je nový. Ze starého dílu, takže to prostě do dalšího nedali. Rum, a sailor's drink. It seemed that Captain Carey was enjoying a drink before he met his death. Tak, a teď prohledáme teda jeho. The weapon fully penetrated the body. The force of the blow was immense. No právě, no, Peter Carey was fully dressed. He was not caught by surprise. It is possible that he knew his murderer. This man is in his 50s, yet he still looks quite strong. Peter Carey was impaled to the wall by a whaling harpoon. Ne. Ale tady nějaká dýka ještě. This wooden handle is plain and solid. Ale mě This není taky blood krev. is from the pool underneath the Helska dead lůže, body. dobře. Peter Carey tried to defend himself with this knife, but he did not succeed. Tak nějaký deník. JHN are probably the initials of the owner of this notebook. The pattern of the blood stain indicates that the notebook was not lying on the floor prior to the crime, but it was dropped into the pool of blood after the death of Peter Carey. Co to je? These abbreviations mean something, but what? Byly to nějaký souřadnice? Ale už máme první důkazy. Se nemrknem. No, to vypadá stejně. Zápisník, pokus o vloupání. To asi k sobě může být. Nabudnutý na stěně, pokus o vyloupení. To ne. Pryč, že si co jsme tady udělali. V noci je třeba uchystat léčku pro případ, že si lupič pokusí činy zopakovat. Jo, jakože... že bude chtít si přijít zpátky, asi ten deník. Someone was here yesterday. They attempted to force the door to gain entry. Takže léčku, že prostě tady vlastně se počkat. She was the ship that Peter Carey commanded. Tak, ještě tady něco, jo, tady. Was probably taken from this rack. Ano. A to. The ship's logs of this. To jsme četl. Takže se podíváme. Potřeba přepadení. Zádný vetřelec by se mohl dnes večer vrátit a dokončit, co začal. OK. Takže tohle já si zkusím teda ještě téčko, jestli náhodou tady na mě něco nesvítilo. To jsme viděli, že tady chybí truhla. Ale ještě mapa. No víš to. Dundee. Dundee? Hammerfest. It's a whaling map. No, dobře. Takže asi už to vypadá, že tady už nic dalšího nebude. Takže asi bude muset... Počkej. Pokecat s tím a říct mu to, že to musím udělat tu léčku. Well, Mr. Holmes, what do you think?
I think that we are lucky And why is that? because of last night's attempted break-in. Oof, you've lost me. It is very probable that whoever came here hoped to find the door open. They tried to force it with a knife blade, but they failed. What will they do? Why, return tonight, when they will be better prepared. Aha! So what do you propose? We shall remain on the outside, near the window, where we stand the best chance of catching sight of our visitor. Well, gentlemen, ready your pistols. We have a long night ahead of us. Takže jo, no, tak to víme, že tady mám udělat tu past, ale... No, jo, to jsou dialog, no, vzal jsem ty boty, no. Najít použití, boty Petera Careyho zdá se, že mají velikost 8. Tak maximálně, že bych tady jakoby zkusil najít stopy, nebo něco takového, jestli to jakoby k tomu patří. Takže se tady ještě trošku porozlínem, jestli tady náhodou nikde něco není, co jsem zapomněl, co bych tady ještě mohl udělat. Tady porupu záhonek. Tady se asi nikam podívat nemůžu, ne? To je asi do baráku. Ježiš, to je zase za zvuky, ty brďo. Nějaký žáby, to taky to to nevím, co to bylo. Ale tady It seems that the garden was no, well to už jsme maintained. dělali. Takže jo, takže to asi vypadá, že tady už... Co můžete Mr. mluvit? Holmes? Mr. Holmes? Je už asi nic. Hej, co tam to? To je strom, to vypadá jak nějaký vetřelec. Stopy. No s nima, no stopy no. Hurá. Ne, to nejsou jeho stopy. These don't match the footprints. Ještě něco? These footprints. No to víme no. Že ty stopy nejsou jeho. Takže to jsem dal. Tady něco. A hlavně to jsou jakoby větší stopy než jakoby nohy než jeho. Tady už to bylo dokončeno. Takže si potřeboval přepadení. Tak to potřebuji přepadení aktivuju We jak? need to find a good place for an ambush. Vhodný ukryt. Perhaps behind Carey's cabin, near the window. Chatkou u okna. Počkej. Mr. Holmes? This window is locked from the inside. I do not see any attempt at a break-in. This looks like the perfect hiding place. Perfect hiding place, OK. Jsem zdravý. To určitě musí být nějaký chlap, protože to byla větší bota. A jasnoha. Did you hear that? Ticho. Je to jaký kluk? No. There's someone there. I'm gonna collar him. I'll be right behind you. Jak se tam v pohodě kráče. Hold it right there. Tak málo nebo tady budu se někde honit. Ale málo. All right, my fine fellow. Who are you and what are you doing here? You're detectives, I suppose. You imagine that I'm connected with the death of Captain Carey. I assure you I'm innocent. Innocent? And what are you doing in his cabin? Shall I tell you? You came to retrieve what you had lost after killing Peter Carey, but we were here waiting for you. What is your name? John Hopley Nelligan, but I didn't... Do you deny that you came here yesterday? No, but yes, it's just that I couldn't... I'm tired of this. Off we go to the yard. Tomorrow, I'll see that you're put in front of the judge. What?
But you can't. I'm not... It's a terrible mistake. Enough. You can explain all of that to the judge. You're coming with me to the yard. But... In light of recent events, it seems evident that your coming here was unnecessary. All the same, I'm very grateful to you, Mr. Holmes. You are welcome, Inspector. But please don't be too hard on our young fellow. I would like to question him tomorrow morning. No. Jako připadalo mi to teda, že má špinavý ruce od krve, nebo tam byly nějaký stíny, nevím, co to přesně bylo. Jako je to divný, no, že by to jakoby asi, pravděpodobně to asi on nebyl, vypadal tak jako, že to opravdu on nebyl, ale uvidíme. A zase co by tam pohledával. Hej, tady rád, a nemáme tady toho Svegera, co jsme tady měli v minulém díle. A už vím, jak to tady vypadá. Tak, jsou tady věci, co u něho našli. These are the suspect's belongings. Jsou něco podezřelého. Hlasník. A pocket knife. It was used to force the door of Peter Carey's cabin. A handkerchief with the initials JHN. Prsten. To je ten prsten. And partner, 1883. From R. Dawson. Tak co ještě? To my friend, Dawson. I've seen this name before. Perhaps my archive holds the answer. A jo, takže to budeme ještě muset jít zpátky k nám do archivu. To všechno je. These abbreviations mean something, but what? Co se tam je to kuka, ne? Co nám to teda řekne. Tak, co tam tady udělalo? To jo, to, že máme jít asi domů. No, že máme jakoby prohledat archiv, ale když tady jsem, tak si s ním nejdřív promluvím. Ten teda bude někde tady, by měl být správně. Předvolejte mi ho. Mr. Holmes? To vždycky říkají, ne? Nebo kde? Nebo už byl tady. A už ty si. Takže nejdřív se ho prohlídnem. Ty bude tam toho má. Tak, otřepená čepice. OK. Asi na druhou stranu. Utlý krk. Záplata. Ovak. Mozol. Jizvy. Krátký rukáv. No to asi jako, že má starý triko. Nebo teda takový to sako, že prostě nemají, je to chudý, nebo něco, že nemají na další oblečení. Ozdobné knoflíky. Trhátka. A tady zatím ještě nic nevybíráme, no tady nám to prostě jenom všechno ukáže. Takže jo, zápisník. Does this notebook belong to you? Yes. But where did you find it? I did not know... I thought I'd lost it at the hotel. What do these abbreviations mean? Oh no, I beg you, I can't. If I told you, it would only make things worse. But I will find out eventually, Mr. Nelligan. The sea knife was found near Carey's body. Tell me, Mr. Nelligan, did Mr. Carey try to defend himself or to attack you with it? I don't know. I didn't kill anyone. The police seized this valuable ring from you. Whose is it? I didn't steal it from anyone. It has always belonged to me. No jo, jenomže to já jsem asi měl jít do toho archivu nejdřív, takže prsten s věnováním, profil oběti, odstava, sako, ostrý nůž, tabakírka, no, ty vole, tak to jsem, tak věnováním, ale to The ring's date of engraving is many years ago. You would have been a child then, hardly in any position to receive such an item from a partner. So, Mr. Nelligan, who is the true owner of the ring? The ring is mine.
Tak já nevím, no, od co sako? No, Mr. Nelligan. I believe that the ring had belonged to your father. Oh, but how do you know? The jacket you are wearing is made of an expensive fabric that only a man of exceptional wealth could afford. You do not seem to me to be a rich man, Mr. Nelligan. Furthermore, the garment is ill-fitting. It is quite clear that it belonged to someone else, most probably your father. With your father gone and taking with him the family's wealth, as a little boy you had to find yourself a manual job, and it was most probably cleaning fish. You cut your hands often while working. I can tell from the scars. I'm speechless, Mr. Holmes. It all happened exactly as you say. Je prostě Well, dobrý. I will see you soon, young man. Please let... On to nás jenom prosil, aby jsme ho pustili. Pokus o vloupání. A s kým se to jako vždycky zase pospojovat. A to se trefil zrovna. Rychlý úder, pokus o vloupání. No. To asi nebude, ne? Takže jo, se podíváme, co tady máme dalšího. Takže hledání zápisníků. Pokusy o vloupání byly motivovány snahou získat zápisník, který ležel v kaluži krve oběti. To dokazuje vinu osoby, která má vloupání na svědomí. No jako jo. 22. úkol. Musíme zjistit, zda by neskušený a netrénovaný muž dokázal harpunu probodnout člověka. I need to stage a reconstruction. I am sure that Watson would be happy to oblige. Budeme dělat rekonstrukci. Toho jo. Takže vás vám pomůže, takže my stejně musíme krám Baker Street. Tam se podíváme do ty knihovny. Tu jsme se podívali, co teda je ten Doufám, nebo jak to přesně byl. Tak. Takže se podíváme do té kartotéky, prozkoumat Dave Dawson. První elektrická dráha spuštěna. Zákon o úpadku z roku 83. That is not the one I need. Fenian odsouzen pro vraždu. That is not the one I need. Tady jsme našli. Dostův a Nelliganův investiční fond krachuje. Nelligan nezvěstný. Určitě zabil on. Now I begin to understand that young man's story, but I am still unclear as to what connects him with the murder. Já si myslím, že ten, co zmizel, tak vlastně zavražděný, zabil toho zmizený to a ten syn, ten kluk je jeho syn a vesměs se chtěl pomstít. Vidíme, jdeme za mocnem. Tak vypadá úplně jinak. A spot of whaling, Watson. Would you care to take part? Are you serious? No, but we do need to clarify what happened on the night of Black Peter's murder. A reenactment, then? Is something bothering you? The sailor's knife, Watson. Why was it on the floor? Peter Carey attempted to defend himself? It is possible, but if that is the case, then it alters many things. I don't quite follow you. Tell me, my friend, what is the animal closest to man, morphologically, I mean? I see what you're getting at, Holmes. You asked me that once before, on the Ripper case, I believe. Do you want to slit some more pigs' throats? No. Thank goodness for that. I wish to impale one with a harpoon. Wonderful. Watson, let us pay a visit to our butcher friend in Whitechapel. We require the carcass of a well-fed pig. And the harpoon? One of the harpoons on the wall of Black Peter's cabin should do quite nicely. Takže jo, teď asi budeme muset teda získat ty praseta. A jo, řezníkovi. Takže jo, máme ještě jakoby může mít zatím
za tím kukem, aby nám to vysvětlil, ale tak asi než uděláme tutu. I need to take a harpoon with me. Jo, takže nejdřív musíme vzít zase sem, tam vzít tu harpunu a pak teprve tam. To jsou takové ty věci, to už jsem říkal, co mi přijdou asi trošku zbytečný, že tam člověk fakt jako musí jenom chodit tam a zpátky, že by to mohlo, že by to, jako, to si mohli odpustit, si myslím, nebo aspoň z mý strany. To je jako docela dost cestování, no. Ale na co jsem třeba, třeba ještě může něco stát, když tady zrovna půjdeme. A to si počítám. Takže vezmeme harpunu, to ten tady už nevisí, ještě díky bohu. A jdeme experimentovat. Takže řeznictví. Já jsem si mohl vzít, tak má to harpunu vedle sebe. Mohu vzít nějaký jiný oblek na to. Tak. Teď to asi bude mázet na to prase. Jesus. Tak to je, tak asi se nejdřív pokecáme s octem. Well, here we are in the preparation room. I can't say that I like the smell of it much. What do you intend to do? To indulge myself in a little experiment. The challenge of lancing a pig's carcass with a heavy harpoon. A little experiment? Stand aside, Watson. This might be dangerous. I am not well practiced in this exercise. Yet. S tím zabíjejí velryby. In order to perform the most reliable test. Si zabije i velryby, tak proč by to nemohlo jako v vodě projít člověkem a prasetem, takže jo. Zadržet dech. Holmes, you should try to aim better and throw as hard as you can. Oh. Tak to byla dobrá trefa. This is the best possible result that I could get. Do you see, Watson? Throwing a harpoon and pinning a man to a wall requires either exceptional strength and training or diabolical luck. If it was luck, then it was a chance in 1,000 that night. Well, yes. Let us leave now. All right. But before we go, I suppose I'll have to pay for all these carcasses you've happily mangled. Very well, but please hurry. Of course. Ty si bylo 2, no, ale zaplatit si 2 prasata tak je dost. Každopádně já si myslím, že by ho nemusel házet, že by klidně mohl jako napíchnout, že se mohl jako rozeběhnout a prostě to do něj píchnout, ne to do něj hodit. Tak, co nám vyšlo? Au, nevidím tam. Ukázka síly. Člověk potřebuje velkou sílu na to, aby harpunu probodl hruď oběti a nabodl ji na zeď. Bylo by třeba mimořádné zručnosti 2 mužům společně by se snad podařilo. Šťastná trefa. Existuje vzdálená, nikoli však pravděpodobná možnost, že Petra Kerryho harpunou na zeď nabodl neskušený a netrénovaný člověk. No, spíš to ukázka síly, si myslím. Ale jak říkám, to snad nemusí házet, ne? To prostě na něj může rozeběhnout se a zapíchnout to do něho. No, co máme dál? John Eglin, nyní typický zloděj, jaká je role v případu, vyšetřit, protože teď se zase vrátíme do Scotland Yardu a promluvíme si ještě teda s tím, mně to přijde jako nějaký docela hodně mladý kluk, řekl tak 16 třeba. A jako byl by tam ten motiv, jestli to byl ten jeho otec, který ho on zabil. Že on se šel jakoby mstít, ale zase tam je ten deníček, kde jsou nějaký ty šifry, takže to by taky jako bych chtělo asi zjistit, jestli pro někoho nepracuje, nevím, uvidíme. I have heard the story of Dawson and Nelligan, the West Country bankers. Yes, Joshua Nelligan was my father. I am aware that it had a bad ending. When the bank failed, it ruined half the families of Cornwall. Whereupon Joshua Nelligan disappeared. My father was under extraordinary pressure. Dawson had retired. I was only 10 years of age at the time, but it was still old enough to feel the shame that befell our family. My father was convinced that he could pay off all his debts if the creditors gave him time. He set sail for Hammerfest in Norway in his small yacht, just a few days before an arrest warrant was issued. He left my mother a list of the securities he was taking. No word was ever heard from him again. We believe that his vessel went down, taking with it everyone and everything on board.
Thank you for the story, Mr. Nelligan. At last, we are making some progress. Interesting. Joshua Nelligan and Peter Carey were both at sea in Norway. There is definitely some connection between Peter Carey and Joshua Nelligan's disappearance. Hlavní deník. Takže to se zase vrátíme. To bylo to Woodmonsley, nebo jak se to jmenovalo. Tam má ty vodní deníky totiž na té poličce. A bylo to z nějakého 83. roku. Tak se tam podíváme, co tam píšou. Takže to jsem vlastně strefil. Zatím teda, to tak vypadá, že jsem to trefil. Uvidíme. 1883. That's the one I need. This is the crew list of the Sea Unicorn. This is the crew list. This is log notes for June. Nothing unusual. Log notes for July. Nothing special. Log notes for August. These pages have been torn away. Canadian Pacific Railway, CPR. A torn piece from a bond certificate. I have seen this abbreviation somewhere very recently. There are 3 ways of discovering what happened in August of 1883 aboard the Sea Unicorn. The first 2 of these will require speaking with a dead man. The last would be to locate vital witnesses, the sailors involved in this whale hunt campaign. Takže jo, najít použití. To někde budu, pak najdu druhou část a spojím to. Takže tady máme. Vigilance by mohl vědět, kde hledat členy posádky lodi Sea Unicorn, bude někde v Baker Street. John Nelligan není typický zloděj, vyšetří vraždu. Baker Street, takže se zase vracíme do Baker Street a Vigginse. Jdeme najít, teď nevím, kdo je Viggins. Something new, Watson. I have the list of sailors who were aboard the Sea Unicorn. We shall soon learn what happened to Nelligan's father. I have only to find them. Let us hope they are still working at the harbour. I think that if you pretend you're from Scotland Yard... I doubt it, Watson. And really, I would prefer that all of this remains quiet for now. But I have another solution. I'll call in the specialist. And who might they be? The secret police division of Baker Street. Ah, you mean young Wiggins and his gang? Yes. Believe me, you'll receive more useful assistance from these little urchins than from a dozen yard detectives. Those children are everywhere. They see and hear everything, and they are cunning. All they lack is organization. I'll summon them. How will you do that? There is always a watch beneath our window. I have only to call him. Takže jo, takže to byl pro ten první díl prozatím všechno. Doufám, že se video líbilo a jestli jo, tak dej palec nahoru, přidej nějaký ten komentář a pro více videí odebírej kanál. Za 4 sdílení vám budu jedině věčný a vidíme se u dalšího videa. Takže zatím čau.